Nové strašecí vlastní kanalizační potrubí a také se o něj stará. Firma Veolia potrubí provozuje, vybírá stočné, ale o výdělek se s městem nedělí. A podniká tedy bezplatného povolení. Více v reportáži Davida Macháčka. Jsme v Novém Strašecí, kudy probíhá kanalizace. Kanalizaci, přestože ji vlastní město, město za to nedostává ani korunu, přestože je vybíráno stočné. Na začátku roku tady byla nahlášena havarie, že je tady ucpaná kanalizace, všude tady vytíkalo do polí splašky, čili muselo město na své náklady opravit kanalizační trubky. Já tady mám fakturu, ta faktura je na 107 tisíc, no ale protože nemáme žádné příjmy od provozovatele, museli jsme peníze najít někde jinde a ty peníze byly vzaty z veřejného osvětlení. V našem městě jsou dva vlastníci kanalizace. Je jim město a je jim společnost Vodárny Kladno-Mělník, tedy VKM. VKM vlastní více jak 4 kilometry kanalizačních trubek, město vlastní více jak 10 kilometrů kanalizačních trubek. V kanalizačním potrubí je ukrytý milionový problém. Akciová společnost Vodárny Kladno-Mělník vlastní červeně vyznačené potrubí. Městu patří to modré. Ani jeden z vlastníků však nezajišťuje provoz, tedy to, co se bude dít se splašky, které odtékají z domů. To má na starosti takzvaný provozovatel. V Novém Strašecí to jsou středočeské vodárny, patřící do skupiny Veolia. Ty od roku 2004 přivádí do města pitnou vodu a odvádí pryč splašky. Jenže za používání potrubí, které pro svůj biznis potřebují, platí jen jednomu vlastníkovi, firmě VKM. Druhý vlastník, tedy město, nedostává ani korunu. Městu ale středočeské vodárny neplatí za užívání kanalizačních trubek nic. Přitom stočné, tedy poplatek za odvod a likvidaci odpadní vody, vybírají vodárny po celém městě. Zde jsme na dalším místě, zde je přečerpávací stanice pro město. Minulý rok došlo k havárii na této stanici, město muselo financovat opravu té havárie 40 tisíc korun. V současné době stojí před náma oprava. Ta oprava bude stát cirka 500 000 korun. To, že nedostáváme ze stočného nájemné od Veolie, odhadujeme, že přicházíme o 2 až 3 miliony korun ročně. Není to normální, aby někdo na vašem majetku vlastně podnikal, že jo, a potom, když se na tom majetku dojde k nějaký škodě, tak aby potom řekl, tady máte váš majetek, opravte si to sami. Čili to jako, pro mě je to nepřijatelný tohle. V Novém Strašecí je situace ještě o stupeň horší. Město se majetku ani nezbavilo, ani nepřistoupilo na nevýhodnou smlouvu, jenže nijak si tím nepomohlo. Středočeské vodárny začaly v roce 2004 jeho potrubí používat bez smlouvy a zadarmo. Na tom systému, že trubky patří městu a stočné vybírá někdo jiný, čili Veolie, tratí město 2 až 3 miliony korun ročně. Za celou tu dobu, co trvá tato anomálie, přišlo město o více jak 20 milionů korun. Když jsme v roce 2004 zjistili, že se vlastně společnost VKM rozdělili na vlastnickou a infrastrukturní, tak jsme se snažili s novou společností, s trestní vodárnami uzavřít smlouvu o provozování nebo respektive nájemní smlouvu a měli jsme představu, že ten nájem se bude pohybovat někde kolem 750 tisíc korun. Nicméně pokaždé dorazila smlouva, která byla jiná a byla v řádu několika desítek korun za rok. Jak tedy vedení středočeských vodáren vysvětluje, že užívá městské kanalizační potrubí bez řádné smlouvy? Město Nové Strašecí bez zjevného důvodu předkládané návrhy nepodepsalo, respektive se k celé věci nevyjadřovalo. Pojednali jsme, takže jste mě mnohokrát, ale pokaždé to skončilo úplně stejně, vždycky nám přišla zpátky smlouva, která byla pro nás jako pro město absolutně nevýhodná. Za 7 let se oběma stranám nepodařilo žádnou smlouvu uzavřít. Po celou dobu si ale středočeské vodárny nechávají veškeré vybrané stočné. Pokud se tedy bavíme o tom, jestli provozovatel vodovodů, kanalizací používá infrastrukturu obcí, případně soukromých subjektů, aniž je s tím vlastníkem domové, dopouští se zcela nepochybně bezdůvodného obohacení. Každý, kdo se dopouští bezdůvodného obohacení, je povinen toto bezdůvodné obohacení vydat. Středočeské vodárny ale na otázku, jak se stočným, které vydělali na městském potrubí, naložili, neodpovídají.
Středočeské vodárny jsme upozornili na to, že provozují naši kanalizační síť bez oprávnění, že nám nedávají žádné nájemné a budeme požadovat doplacení zpětně nájemného. No co vám na to řekli, jak se tvářili? Zatím nám ještě na tuto otázku neodpověděli. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, a proč ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě? Není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.